Zdravím a vítám vás, můj Nick Jamels a tohle je... Zas tak dlouho to není. Sakra. Já vás vítám tady u tohle z toho tohle informačky, by se dalo říct. Co se děje? Seriózně, co se děje? Pokud jste si toho všimli, tak poslední měsíc, jak si nebyly žádný videa. A pokud jste měli strach, že bych se na to, že by se mi něco stalo nebo tak, tak jednoduše a prostě jsem se na to vysral. To my víme, dostaň se k věci. Takže já vás vítám. Tohle bude taková menší informačka k aktuální situaci, co se děje na kanále, nebo respektive s kanálem. A zase, proč zase nějakou dobu nenahrávám videa. A je pravda, že tady tenhle typ tohle videa už mám na kanále, minimálně jich takových pět jich bude. A jo, i když je to za, je pravda, že tenhle kanál už má asi pět let za sebou, jo, takže ono zase není to tak častý, jo, ale každopádně už se to začínám ohrávat. Já přiznám, že se to začínám ohrávat a mě samotný, jo, to trošičku začíná srát. Každopádně byla to moje vůle, že jsem teďka se na to vykašlal nějakou dobu. Nebyl to způsobený ničím jiným, než prostě se mi do toho nechtělo, to je celý. A poslední videa, které jsem nahrával, tak řekněme, neměly u mě velký úspěch, co se týká mýho vlastního hodnocení, to znamená, co se týká Resident Evilu, který jsem tak nějak doufal, že bude tak nějak zajímat více méně, nebo respektive, že na ně bude koukat více lidí, tak nemá extrémně velkou sledovanost. Což beru vzhledem k tomu, že mám hodně odběrů, ale určitě spousta účtů za tu dobu už je prostě neaktivních, takže nemůžu to brát rozhodně podle odběrů jako takovej. Ono by možná bylo nejlepší založit nový komplet účet, i když do tohle se mi už vůbec nechce a začít oznovu, no, což by byl asi nejlepší. Každopádně, abych se dostal k jádru věci. Rozhodl jsem se teda, že zase budu pokračovat a budu se snažit udržovat videa tak, jak by měly být, co znamená, budu aktivně nahrávat, nebudu zase dělat ty výpadky nebo tak. S tím, že si dám nějakou určitou podmínku, že vyloženě, kdyby se mi zase stalo něco takového, kdybych se o to měl vykašlat, zase nějakou dobu nenahrávat, což bohužel fakt opravdu už se stalo v minulosti, není tohle poprvé, tak asi bych kanál doopravdy ukončil, nebo bych možná založil znovu, nebo nevím, možná bych to na to se úplně vykašlal. Protože věřím tomu, že spousta z vás očekává nějaký videa ode mě a ačkoliv já to dělám vyloženě jako zábavu, tak je to blbý, když vyloženě čekáte na něco a vy to vlastně takové zedostanete. Věřím tomu, že spousta z vás, která kouká od začátku až do konce na moje série, tak určitě není zrovna šťastná, když to ukončím nebo respektive to seknu někde u nějakého dílu a prostě další videa nejsou, protože Gamel se na to vysral. Takže takže budu aktivně zase pokračuju. Je pravda, že za poslední měsíc, aktuálně tenhle měsíc, jsem toho nebyl úplně úplně v pohodě, protože aktuálně jsem doma dokonce, protože jsem nemocnej. A teďka už jsem se teda z toho tak nějak dostal, takže v pohodě. S tím, že jsem měl angínu a řekněme, že minulý dva týdny byly opravdu tím způsobem, že byste mě nenahrával. Takže asi tak, to je jenom takový malý, jako taková malá pomoc k tomu, že jsem se to vykašlal. Každopádně, aby se tady dostal k jádru věci. Započnu nový série, nebo respektive započnu nový videa, co se týká Assassin's Creed, teď mě zase monitor. Co se týká Assassin's Creed, tak Assassin's Creed by měl teďka ještě vyjít finální díl, co znamená během dneška, během tohle dne, kdy tohle vyšlo, tohle to video by měl být ještě Assassin's Creed, plus samozřejmě to bude poslední díl, takže započneme Brotherhood. Dále musíme dohrát samozřejmě Resident Evil a po něm započnu, respektive nezapočnu novou sérii, což bude Alex, což je nový RPGčko, co teďka vyšlo, jsem na ně sám zvědavý, myslím, že by vás to mohlo bavit. A což je teda pro mě celkem zabiják, jo, protože to RPGčko a jako, jo, stovky hodin, no, to bude zajímavý, no, tak snad nebude tak zle. A započnu Stardew Valley, co znamená
někdy příští týden bych mohl začátkem týdne, pravděpodobně už v pondělí, bych mohl započít Stade Valley, což by probíhalo zase pomocí streamu, který by byly zase na Twitchu, takže zase klasické oznámení s tím, že by byly, měly být minimálně 3 videa týdně, jo, což by mělo být tak nějak OK. Uvidíme, případně to zkusím rozšířit, ale říkám, teďka bych se chtěl udržet hlavně tady u tohohle z toho, s tím, že případně kdyby byl nějaký problém, kdyby se to fakt chtěl vykašlat, tak asi zase to vykašlu. A jako kompletně s tím, že samozřejmě budu si asi dávat během nějakých dovolený, tak si budu dávat pauzy a tak. Uvidíme, jak to bude, každopádně nechtěl bych, aby tady ten kanál prostě umřel jenom tak. Takže asi tak, samozřejmě neberu to tak, jako že bych se do toho zase nutil, jo, to zase ne, jako určitě baví mě to, samozřejmě mě bavilo hodně kontakt s vámi na livestreamech, takže tohle bude probíhat i dále. A jo, takže já doufám, že si užijeme společně nový videa a uvidíme se teda u dalšího videa, případně streamu, takže se mějte a čau.